Dne 9. června 2017 se v Praze u Hříněvsi konal 7. ročník naučné stezky příběhu potravin v rámci programu Věda na polích a ve stájích. Pedagogický program byl určen výhradně pro zaregistrované základní školy z Prahy a okolí s cílem seznámit jejich žáky s významnými zemědělskými plodinami a jejich využitím pro výrobu potravin a krmiv. Zúčastnění žáci naučné stezky se měli možnost seznámit s chovem hospodářských zvířat, zejména prasat či skotu, ve stájích i na pastvinách. Dále druhy krmiv a jejich přípravy pro hospodářská zvířata. Pro žáky byl připraven jednoduchý test k ověření získaných poznatků a odměny v cíli naučné stezky. Dále byly připraveny doprovodné programy, jako například mletí ovesných vloček, dovednostní soutěže, práce s neviditelným písmem, volná zábava v pohankovém brouzdališti a odpočinek na slámovém hřišti. Na jednotlivých stanovištích bylo zajištěno také občerstvení nebo ochutnávky čajů, mléčných výrobků, chleba a dalšího pečiva.